zajímavá jména, velké hvězdy, které k nám přijedou, které jsou potvrzené, všechno si teď ukážeme. Hezké poledne, dámy a pánové. Třetího ročníku D plus D Real Czech Masters se zúčastní jedna z legend evropského a světového golfu, Lee Westwood, hráč, který je prvním vítězem Czech Masters, Jamie Donaldson, hráč, který je dvounásobným vítězem majorů, John Daly. We know how golf has grown in the Czech Republic over the last 20 years, so we're delighted that we have a good tournament. It's only 2 years old, but it is developing very quickly, and we're delighted with the progress it's made so far. I am Lee Westwood. Come watch me play in the DD Real Czech Masters at Alpjohr Golf Resort in August.